Za zdmi Českého červeného kříže v Ústí nad Orlicí bylo poslední dny rušno. Soustředili se zde dárečky ze stromu splněných přání, které byly obsypány přáníčky. Ze začátku to byl obrovský, řeknu, fofr. Doopravdy se rozebralo v prvních dvou, třech dnech většina. Nejdřív je pozbíráme z těch sběrných míst, kde jsme měli ty stromečky, kam lidé si vyzvedávali ty přáníčka a vraceli tam jakoby ty dárečky, tak my to potom svážíme sem k nám na červený kříž. Dárků bylo velké množství. Letos se nám sešlo celkem 322 přání. Všechny se splnili, sešli se a předali se lidem, které si je přáli. Ještě předtím bylo úkolem zaměstnanců a dobrovolníků z Červeného kříže dárky rozstřídit podle seznamu. Docela se nám naučili lidé ty přáníčka u toho jakoby nechávat, takže my to podle nich jakoby rozklíčujeme, co vlastně to je za přáníčko, co si ty děti jakoby přáli, protože třeba v těch dětských domovech si přáli, děti třeba měly dvě přání. Poté dárky směřovaly do jednotlivých zařízení. To znamená všechny domovy důchodců tady v blízkém okolí, ať je to Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Lančkroun a samozřejmě potom ty specifické v oblasti, jako je dům pod hradem Žampách, Anenská Studánka. My jsme velmi rádi, jsme vděční, že vlastně tamhle možnost je, že těm klientům, kteří nemají takové finanční možnosti, tak je, se dá takhle přilepšit, takže my jsme velmi rádi a moc děkujeme. My jsme z toho zase opět velmi nadšení a potěšení, že vlastně tato akce má jako takovou odezvu a takový zájem a hlavně nás strašně těší, že při rozbalování těch vlastně dárků ty klienti jsou strašně nadšení a ptají se a od koho jsem vlastně ten dárek jako dostal, od koho přišel a tohle a je to moc krásný sledovat tu pěknou reakci. Samozřejmostí jsou dětské domovy v Podštejně a Dolní Čermné. Je to každoroční akce, za kterou jsme moc rádi a děkujeme, protože pomáhají Ježíškovi vytvořit dětem úsměv na rtech. Všichni obdarovaní si také letos své dárky rozbalí na Štědrý den.